fire. Takže čočel jsem zpátky, nahrávám to vlastně, to už jste asi poznali, že najednou. A nic se teda nezměnilo. A v tomto díle bychom si tamto dodělali. Tu farmu. To stojí dopryč, tak dobrý. A tak, motiku. Pardon. Když jsme si dodělali tamto. Tu farmu a snad už definitivně. A já tam budu muset dát to osvětlo nějaký. Co bude jako docela. Co ty tam děláš, chlapče? Já nevím, jestli on bouchá. No jistě. Bouchni si, že jo, teď jako pohodička, teď jako, co i o nic nejde, jako já tady jenom stavím, teď jako proč ne, že jo. Ach jo. No nic, no tak, tady jenom takhle to. Jo, no, takhle, dobrý. No, jasně, tady to musím dát vlastně takhle. A tady to musím dát. Tady to musím dát jak. Takhle, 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 takhle. Dobrý. Jo, mám to zpátky, dobrý. Takže, teď si zrušíme ten snow signál. Tady zpátky. Tak. Dáme si tam tu vodu. Tak. A tady si dáme ty half bloky, half sleby. Nějak šikovně. Aby se nám to moc neto. Já to se přeruší, tak nic. Že se to musíme dát takhle nahoru, jakoby. Ne, takhle počkat. Takhle se to můžeme dát. Nemůžeme. Počkat, tak jak? Aby nám ta voda tam... Jo, jasný, už chápu. Dobrý. Jsem to celý pokazil. Teď doufám, že se vám přeruší ten redstone signál. Vlastně, že jo. Tak. Už to chápu, dobrý. Přerušil se na to něco. Protože ne, protože to je všechno v pohodě. No vlastně, že jo, to musím obejít. A takhle, tak. Dobrý. A teď už to tam bude. Jo. Vybavka. Dobrý. Takhle jsem to přesně chtěl. Vlastně, jo, takhle jsem to nechtěl, že jo. Tak. Vlastně já jsem to v tom redstone... V tom redstone návodu jsem to dělal trošičku jinak. Já jsem tam dělal tak, že... vlastně... Čekat. Dobrý. Já jsem se trefit. Já jsem tam dělal tak, že jsem dával do každého toho jo. No tak doufám, že se na to tady zavlaží, jo. Že se tak bude docela průser, ale mělo by. 1, 2, 3, 4. Mhm. Mhm, tak počkat. Ale tak to je jedno, já to tam můžu dát. No, ale to je po jedno. A tady vlastně, jak máme tady to. Tak tady si dáme. Tak. Dobrý.
A tady bude ten sklízecí, ten... To sklízecí pole, jakoby, nebo já nevím, jak to nazvat. Takže si tady jdeme pro... vodu. Tak. Tu vodu si dám samozřejmě sem. Tady si takhle dáme, sem si dáme. Tady by se nám to, jo, tady se nám to slívá. Tady si vždycky jenom skočíme, bum. A máme to. Zkusíme, funguje to, dobrý. Já jsem strašně takový, že to musím vždycky zkoušet několikrát, než to udělám a všechno, jestli jsem tam třeba něco nepokazil mezi tím, i když vím, že ne prostě a takovýhle. Co byste asi mohli poznat? Tak. Tak, sem. A to jste sem. Jo, teď je tam nekonečný zdroj. To naberem. Dobrý. Tak sem, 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 sem. Dobrý. Teď je to tam. Mělo by to tam týct. Ano, jak jinak. Je to dobré, je to dobré, je to fajné. Takže jo. Tak, a teď si sem dáme jenom tu motiku a tohle. No, počítám, že to bude trošičku... Čekat. No, máme už taky docela málo hlíny, takže... Projdeme ještě pro... Trošku hlíny, tady to malinko zarovnám. Bude to non-nature, ne přírodní, ale co se dá dělat. A... No, no, tak jako znáte to, že... Takže myslím, že to je creeper další, to je, on to je další vesničan. My ty na jednu naženou infarkt, ty vesničani. No naženou infarkt, to je docela blbý, ale tak jakoby, že prostě mě dohne jakoby, no to je jedno, nebudem to řešit, ne? Dobrý. Tak, lobovka. Haha, tak. Zavlažuje se to, mělo by se to zavlažovat. Doufám, že tam ze spoda nejsou ty bloky, jinak by mě docela... Ale co to tady děláš, jako mi řekni spíš. Tak dobrý. Jo, mělo by se to zavlažovat. Tak, tak, tak. Jediný, co mě na té farmě nebaví... Jo, tam jsou, tam je... tam je, jasně. Tam je, jak se to jmenuje, písek, takže tam si rozhodně dáme hlínu, protože tam rozhodně písek nechci, aby to tam takhle prosvítalo, tady jsem to zase blbě, že jo, dobrý. No tady takhle z toho bloku, to je libový, no ze strany jakoby, no víte co. Tak. Dobrý, tak. Dobovka. Kde to bylo? Jenom na tom posledním. Jo. To si tady. To si takhle dáme. Jo. Že se to musím prokopat. To byl vlastně jakoby tenhle blok. Tenhle. Jo, takže tady. Co jí takhle ty díc? No jasně. A dobrý. Jo, tady. A tady skopnu, tak jsem tam vyleje. Ano. Vyleje voda, přesně to jsem chtěl říct. Dobrý. Vem tu moreno. A nemám místo moreno. Oh, moreno. Dobrý. Tady to, že jo? Ano, přesně tohle. Tak. Jeden, dva, tři. Tři říkám, čtyři. Dobrý. Luxus libovka. A sem si dáme ten písek. Sem si dáme líno. Sem si dáme písek, tak. Sem si dáme taky líno. A... Sám písek. Hača. Tak.
No nic, máme to celý už to. Jo, ještě z boku, ježiš, mám kota. Ale to není zase tak takový problém, víš. A tak jako dám si to tam, no. Vlastně. Jak je to tam teď vidět? Dobrý. Tak je to v pohodě. Já to věděl. Jo, tady to bude trošičku komplikovanější, nebo ne? Ne, dobrý, je to dobrý. Je to lbovka. Tak. Hača. Tak. Tady se mi to takhle zahází. No, samo ne, samozřejmě to zaházím já, že jo, ale... No, vy víte, co myslím. Tak, dobrý. Akorát na stek, ještě jednou to zkusíme, jestli se nám to vyleje, ano, vyleje, takhle nám to takhle steče krásně, tak, všechno je to zavlžený, přesně tak, jak to má být, tady se, dobrý. Tak, teď už to stačí jenom zasadit a... Tak, tak. No, nevím, jestli mi ty seedy budou stačit, když tak si skočím do vesnice ještě pro nějaký. Nevím, jestli to mám bedně, ale myslím, že ne. Jo. Ty svíčky, mám tady? Oh, svíčky. Ty. Let's to. Torče. No, prostě světlo. Vy víte, jak to myslím, že ano. Jo, tak tam to nejde, pecečka. Tak, dobrý. Tak. Dobrý. Tak, teď to dám ještě tady z boku. Tak. Tak. Ještě sem. Tak. Sem si dám hlínu. To vypadá aspoň trošičku úhledně. Tak, aby jsme tady nenadělali žádný mobové, tak to dám ještě sem, ty svíčky. Torče, pardon, torče. Což je vlastně pochodeň. Torče pochodeň, že jo? I don't say. Tak. Tak, dáme si to ještě takhle sem. Ano, dobrý. Tak, tak, tak. Tak. Tak, tak. A já už to vidím, jak mi to nevystačí. No, i když mohlo by, jako. Tak já zatím zasadím jenom jednu stranu a uvidím, jak mi to zbyde, jestli má cenu zasadit tu druhou, ale podle mě jo. Myslím si, že by mi to mohlo zbejt. Jako mohlo by, no. Jako doufám. No, nevím, nevím, nevím. Já myslím, že ne. Bude to asi, že... nebudu mít zasazenou tu dolní část, nebo to prostě jako by to poslední patro té farmy. Jestli se tak dá říct, to jako patro, no. Takže asi jo. Ano, kostě samozřejmě. Počkej, kámo, víš co? No jasně, prošlo by mi to celý. No jasně, ještě ty se sem přidejte. Máma, táta, ne? No tak. Co tady nechci, tohle, co tady nechci. No jasně, já se budu sami to pokořil. No, tak to je jedno. Jo, tohle. Jo, tak to mi vystačilo krásně. Což je v pohodě. Tak jo, dobrý. Lbovka. Tak máme to celý zasazený. A teď to ještě asi oplotíme. Takže kde jsi? Co to děláš, kámo? No. Tak. Jo, to bylo bugový.
Ale to je jedno už. To je taky mohli opravit. Doufám, že v 1.40 to opravím. Jo, dva dokonce. No a s ní otevřím, že jo. Tak, dobrý. Tak. Tak jo. Stringy. Ty, patří sem. Kosti, koukám, že tady taky máme. Máme tady ještě nějaký takovýhle jiný maličkosti. Tady kosti. Kde máme? Sníme se, jo, to máme tady. Tady ne. Tady taky samozřejmě, že je to bordel, ty bych si měl taky docela přerovnat. Tak, celý ten, teda celý, všechen ten písek si předělám na hladký stone. Neboli smooth stone, tak. Dobrý, a jdu se zatím do invu, do inventáře. Točky si dám sem. Stone celiby si dám sem, tohle to si dám sem, stone si dám sem, to si dám taky sem, tak všechno si dám prostě sem, no. Je to jedno, prostě sem si dám tohle, že jo. Tak, dobrý, to si dám taky sem, že jo, jsem si dám stone, že jo. Matiku, to, že jo. To si dám sem, prostě nějak takhle to předávám, že jo. To si dám sem, že jo, tak, dobrý, dobrý. Libovka ještě zvou místo. Tak jo. A co bychom ještě mohli udělat? Jo, my jsme chtěli to oplocení, co? OK. Takže za tohle máme tady dva ploty, což je pecička. Tak. Máme kokoabíny? Měli bychom mít kokoabíny, ne? Já jsem si myslím, že bral. Ale jakože je tady teď neviděl. No, já se nemám, tak budeme asi muset najít. Já si přepeču, stejně to na nic jiného není, než na přepečení. Jo, já mám jeden slambo, jsem si všimnul. Lebovka. Tak. Tohle samozřejmě taky bude potřeba, že já docela, že já vlastní, že já. Tak, dobrý, to se sem dáme. A dva, tak, dobrý, to se taky dáme. Tak. Tak. Co ještě? Jo, sticky tady máme docela hodně. Tak, tady máme taky dva. Si přeměníme na sticky. Tady už dřevo nemáme, co? Koukám, ty jo. Jsme se teda moc nepředvedli. No, to je jedna v celku. Tak, to si předěláme taky na sticky. A udělám si co nejvíc fenců. Aha, takže fence se dělají takhle. Ouuu, libovka. Jo, dobrý, tak ještě, nevím, to třeba 10, že jo. No, nebo takhle. Tak. No, co dělám, kam? Tak. Tak. To by nám mělo... Ne, no to nevyzbylo, takže ještě je to... Tak, dobrý, dobrý, tak. Jo, tak to nám určitě bude stačit. Sedáme sem, to sedáme sem. Tak. Vyhovka. A vyspíme se. Zřejmě. Tak, pardon, dobrý, tak. Vyspíme se a tady dáme ten plot. Kam dáme? Jo. Takhle sem bych ho dal asi, a takhle sem bych ho dal asi, možná, takhle bych to viděl, to, co to je na to, to bože. Jo, jsem si vlastně ten inventář vyprázdnil, tak. No, tak to mi stačit nebude, určitě ne. Vlastně, že... No tak to už bylo jasný, že mi to nebude stačit. A já nemám motiku, a já nemám motiku. Co
což je pecička, aha. Počkej, proč dodávám sem? Tak, dobrý. Tak. Tak, no, tak to nám tak zhruba stejně vystačilo. Vrátka. Vrátka. Vrátka, vrátka. Jo. A já to ještě trošičku předělám. Já jsem ještě redstone. Vemu si ještě... Co si ještě vemu? Vemu si ještě... Jo, ty vrátka jsem chtěl, co? Jo. No to teď budu doufat, že vím, jak se dělají. Takhle... Ne, tak takhle ne. Tak takhle by to mělo být, a jinak už nevím. Dobrý. Je to takhle a já si chci teď udělat ještě jednu věc, totiž... Vy už možná víte jakou... Jo. Třeba ty prázdný kýble. Jo, to jsou zmatky, tohle stan. Dobrý. Tak. Stavujeme. Cože? Dobrý. Takže... Ne. Já jsem debil. Ach jo. No, to jsem přesně tušil, že jo. Jojo, petička. No dobře, no, tak... Tak nic, no. No samozřejmě, já to takhle si teď časem, že jo, nebude to na jednom místě. Ale co já jsem chtěl původně udělat, tak to bylo to. Že jsem to chtěl takhle posunout sem. Tak. A sem, sakra, sem ne, že jo, tak, sem dá tu páčku, teď to nepůjde, protože tam nedošáhne redstone, že jo, ano, nedošáhne, takže já tohle to zničím, odvezu si tam, se jí to posunu, a možná nám nedošáhne ani tam. Což bude velký průser. Jestli to tak bude, tak to bude velký průser. No prosím, prosím, došáhni. Ano, je to dobovka. Ne. No vlastně ale knupáče už dostane nič. Tak, dobrý. Tak. Takhle. Takhle. No, já myslím, že to bude vypadat trošičku jinak, no to je jedno. Ale, tady to ještě trošičku předělám. Takhle. Takhle, takže to se zničím. Takže ono se teď úplně celý jako zneguje. Proneguje, tady jo. No to úplně, ten redstone je úplně nepřemýšlý. Počkej. Takže to je trošičku divný tady to, ne? Já to chci sem tu páčku navíst. Já už vím jak. Já to udělám úplně jednoduše, já to udělám úplně takhle, že? Sem. Tak, takhle by to mělo fungovat. No, takhle by to nemělo fungovat. Mělo nebo nemělo, teď nevím. Takhle by to mělo. Wait. No. A páčka. Přijde sám.
Ano, funguje to. Je to dobré, přesně tak to jsem to myslel. Tak. Ano, takhle obvěř, to jsem stýkal. Ale co udělám? Tak je to, že ještě mám tu páčku. Ale to bylo uhodnější. Si ji přesně takhle nedám, ale si chci dát jinak. Takhle si chci dát, ano. Tak, dobrý. A, vypni se. Tak jo, no, tak to by bylo asi už úplně všechno. Haha. No, tady ty, co tam děláš, kámo? Tam budeš přezimovat nebo co? To je jako jen tak pro mě, víš co? Ale tak jako nevadí, no. Tak jako OK, no. Když tam chceš buď, tak si tam buď. Když tam chceš bejt, tak si tam buď, ne. Když tam chceš buď, tak si tam buď. Tak, ta farma je plně funkční. Doufám teda. Měla by být. A ještě udělám jednu změnu, protože tady to se mi fakt nelíbí, jak tam lezou i oni. Takže... Já bych měl mít tady styky, no jasně, raz za tři, ještě jeden, tak dobrý. Tak dobrý. Tady jste si vezmeme... Aha, no tak jsem si jich tam musel dělat tolik, ne. Kámo, ty, z hora. Pojď. Co ty si zač... No, tak to vám můžu zabít. Ale nechci prostě, takže pecička. Tak, dobrý. A... Počka, to je... Jo, to jsou schody u sebe, dobrý. Tak, dobrý. Vovka, aby mi tam nalezli místo. Tak to. Tam ho nedám. Tak jo. Ale dík, že jsme zavřel před očima, kámo. Proč mi koukáš do pece? Vypadni oni, tady moje. More dick. To dává docela hodně, to dá. Tak uděláme si cihly. A pecička. Dobrý, 420, jo, to dá. Uklidíme si zase ten redstone. Voda, tohle, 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 tohle. Sugarcane, kde máš sugarcane? Hala. To jsem nechtěl. Tohle jsem chtěl. Sugarcane. Už mi to nevíde, jsem pecička. A já si zasadím ještě ty tyhle ty semínka. A pokud to ukončím. A až bude mít trošičku víc surovin jako celkově, tak si to nadizajnujem nějak. Mám už zhruba tak promyšlený jak a snad se vám to bude líbit, no doufám, že jo. Ale to ne za dlouho, nechci říct za dlouho, ale bude to trošičku jako díl trvat, no dá se říct. No, potom, tak dobrý. Tak, tak. Jestli na to nevyjde, tak se asi zastřelím. To se dělá žádný srandu, ne? No, tak to ne, takhle to nenechám. Za to se Andrej omlouvám, ale takhle to fakt nechci nechat. To já to celý tu vesnici zniguju. Jsem rasista. Kecám. No, tak oni jídlo nepotřebuju, že jo? Já mám jídlo tam, takže pecka. Nebo jako jídlo, no. Prostě to mám tam tu farmu a tady si to nebudu potřebovat, takže to dostat ani nebudu zasadovat zpátky, protože pecka, takže... Už jsem se zpívá, děláte srandu ze mě. Prostě já to takhle celý vykradu a bude to pecka. Tak. Já myslím, že tolik stejně těch... Těch... Jídu nebude potřebovat, ale tak snad to co. Jistota je jistota, že? Yes. Tak dobrý. No byli tam. Tak, tady si ještě máme tohle. Snad to na vás moc neřve, doufám, že jsem slyšet i já dobře.
A tak, no. Ještě všechno jim to pokradem. Stoupé všechno prostě, no. Znáte to. Nedělejte, že jste to nikdy nedělali vy rebelové. Já vás znám, šanci kocouci moji. No, tak to už by stačilo. Tak, jenom to zasadíme a už fakt půjdeme. A creeper jde za mnou, no jasně, tak pojď sem, kámo. Pojď sem do mý zátoky. Zátoky štěstí na creepery. Pojď sem. Nepojď sem, kámo. Nepojď sem. Už tě nebojíš. Tak. Nebudem šrát teď. Protože je to zbytečný, co se říct. Já koukám, ono to bude celý možná, že i potravněný, protože tamhle nám vyroste tráva. A libovka asi, ano. Mám nemám u sebe motiku, ale tak to je jedno. Tak, zasadíme rychle. No, tak to nám určitě vyzběre. Na 100%. Teda mělo by aspoň, ale jako doufám v to. Víš to. Dobrý, dobrý. Určitě jo. Tak. Jo, jasně. Ach jo. A, tak to je jedno. No teď u sebe nemám se blbej. Je to v celku jedno. Asi za motiku jen pak někdy. Tak jo. Tak to už to bude už pro dnešní díl opravdu všechno. Děkuji, že jste se na to koukali, doufám, že se vám to nějakým jakýmkoliv prostě způsobem líbilo a že jste se u toho nějak pobavili, že vám možná, že i v nějakým lepším případě pomohl ten no to, jak jsem to stavěl, jakoby, že už víte, jak na to a takovýhle. A já se s vám rozlučím, děkuji za podporu, kterou nám dáváte, za lajky, za komenty, za odběry. A to jsme teda udělali v tomto díle a v předchozím díle. A takže já se s vámi loučím a u dalších videí, ať už ode mě od Cinečka 11, i z jiných her, se na vás budeme těšit na kanále Geeky.cz, takže adios.